Listopad, listopade, už tě mlha světlo krede. Poslední les plachtí k zemi, mráz přijíždí se saněmi. Já však chodím raději ke škole volnou alejí. Kolikrát se vyspím ještě, než vyslétnou teplé deště. Zabubnují pro potěchu paličkami kapky mechu, než vzbudím fialku na protěnou píšťalku. Podzim, zalezli brouci do kaparadí a spí už ve své postýlce. Jen jeden ještě trávu pádí v strakaté noční košelce. Zima mu fouká na kolínka, v dešti se může utopit. Kam pak tak běží? Pro polínka, aby si mohl zatopit. Hleď, teď už také kamarádi, malému běží na pomoc. Brzy jde dým až nad kapradím, někdo tam šeptá dobrou noc. Září, zdeně svěrá. Září, září, na leto jde stáří, malé slunce září, malá tně a s únavou. Žáci, žáci, ve slohové práci, píšou jak na dráci, mizí nad hlavou. Švestky se modrají, jablka sládnou, rybníky chladnou, obal se pavoučku, hedvábnou nití. Uletní podzimu, nebo tě chytí. Obrali na chladě slastelík, vyběhaný, vykoupaný v noci, mese z kastelánu, ovede nám dobře bylo, sluníčko nás opálilo. Bírali jsme zíky, vlastně teď ve škole se scházíme se, čilí zdraví, osvěžení chudí, zase doučení. Muzeum Jan Vodňanský stojí v muzeu, jmenuje se muzeum. Vrátného tam k večeru, straší kostry ještě. Mamut a s ní mamutě provází ho na kutě, i když jsou jen vyspaní pro pány a pro paní proučené děti. Stojí v muzeu, jmenuje se muzeum, v něm je plno zvířátek, památek a vědy. Ježížáček, pro slepičí kvoč, proč se s námi země točí, proč má člověk jen pár očí, proč a proč a proč. Proč vám všechny slušně zdravit? Proč jsem Jakub a ne David? Pro slepičí kvoč. Proč je kabát na knoflíky? Proč nerodí jabloň fíky? Proč a proč a proč? Proč má auto 4 kola? Proč mě musí bavit škola? Proč a proč a proč? Teda, pro slepičí kvoč. Proč se u nás mluví česky, proč se v mracích líhnou blesky, proč a proč a proč. Proč je v lese tolik ticha, proč je pozdě hodit bycha, pro slepičí kvoč. Proč mám chodit spát už v 9 a proč vidí táta ševět, proč a proč a proč. Proč mě všichni takhle ničí, všechno svedou na slepičí kvoč. Podzimní. Obloha je šedivá jako říšek myši. Velerky si na zemi schovávají šišky. Listí už je na zemi, dělá cesty zlaté. Ani podzim přichází, tak tady měláte. Zabíječka v kotě v lukách, jiří žáček. Už se chystá zabíječka, jde se na to vědecky. Řezníků si brousí na řek, kluci běží pro nesky. Čum tuší, co ho čeká, protestuje ve chlívku. Země chce dělat škvárky, ovárek a polívku. Psi a kočky máte rádi, proč se mstíte praseti? Nechte toho zabíjení, berte ohled na děti. Rozlobil se drsnu hlavu, povolila závora. Dnes se řezník zpamatoval, čumík zmizel ze dvora. Už je dávno za horama a tím končí povídka. Utekly jim větrnce, ovárek i jelítka. Podzim padá listí mezi stromy, poletuje mezi doby. Stromy spolu závodí, kdo je nejdál odhodí. Tenké tlusté kulaté cesty jsou už zaváté. Sluníčko se rozloučilo s kytičkami s travičkou. Na cestu jim zamávalo paprskovou ručičkou. Jděte všichni honem spát, musím podzim přivítat. K
samé louže, samé blato, víme, kdo pak může za to. Podzime, podzime, padá listí, jak by ne. Vítr cinká na šišku, brouček spinká v perlíšku. Schoval se tam před zimou, vítr, houpe, houpe, houpe.